Čau, dějte vás, Teachset, tady nový let's play Atro serii VRC 6. Doufám, že vám stále hra chytne, že pokud ne, tak si po vás přejedu. Tak, jdeme na to, jdeme na kariéru lidi, nová. Yes. First name, jak se to dělá tohleto? No ten jo, no. A počkat. Nechci jméno, hoši, nechci jméno. Dej kontrakt. Jako co? No to vůbec, driving, amatér jsem. Sebe pro. Easy, expert, hard. No easy dáme, ne lidi. Jak se tohle dělá edit? Jako... Je takhle... Aha. Už to chápu, lidi. TGP. Tak. CZ. Tak a máme to. Yes. Tak lidi, tady si budeme auto nějaký, s kterým pojedeme. Nějaký dres závady. A jdem si rojku, jo, to bude dobrý. Jasný, podepiš to a jdem na to lidi. Možná se to nebude bavit, ale série, RCčko. Nikdy jsem to nehrál, ale mě to chytlo. Až teď. Tohle ta verze, šestka až. No jo, panáci čuměj, nemají co na práci, tak jdeme na to. Tak, servisáci už tady montují něco, nebo to čuměj, jako paka. Tak ne, jenom montují něco. Tak jdem, OK, jdeme na to, plní tratě tady, před náma lidi. A čeme v noci, jo, no, to bude teda hustý. Tak. Ještě moment, mám ještě options. Jak máme grafiku nastavenou? Jo, no, very chci, ne? Very, chci naplnout tohle hru. Very hit a post-processing taky very hit. OK, už můžeme vyhrát lidi. Tak jo, jedem na to. Jenže já tu hru vůbec neslyším vůbec, nevím proč. Aha. Trošku to dáme víc. Moment, ještě tady, chyba. Tak, a jdeme na to. Tak to kouže, kouže to. Left two, long, opens, keep it. Jasný, 30. Levá, levá, já vím. Jedu. A to auto musí má výkon. Right six, je to prostě junior. Krásno, to klouže hrozně, nevím proč. Left four, short, 40. Right five, long, into hairpin right. Jasný, kámo, to rozumím. Into left 5, Titans 1, don't cut. Jeď. And right 3, opens, 50. Krásno. Oh, come on. Left 4, short, 100. Left 5, short, break. Into right 2, keep in. And left 4, short, a full, 100. No, pěkně to dojel. Jeď. A mám zrovna lidi, to byla rám.
Jdem! Vůbec nevytáhne to, tyho motor. A to ještě velká asi bacha, jo? Uuuu, nice, aha! Do prdele, do desla jsem nechtěl. And left 5, Titan 3, long, definitely don't cut, 13. Jsem pako. Right 5, long, Titans, long, and danger, junction, square right, don't cut, 13. Tohle je teda. Flat left, over jump, up on, and junction, jasný, jump. Left three, long, tighten, don't cut, 13. Right four, long, into junction, into left four, tighten. And right five, tightens one, 60. Wow, dlouhá pozad, lidi. Jasný, zelená, to je pohoda. Tak ne. Wow. Flat right, 60. Left 5, brake, Titan 3, short, into right 4, Titan, very long. Brake, ty vole, jsme pozděně nějak, ty vole. Tež, taky vole, right three, komentátor. Short, open. And right 4, keep in, 30, portion, open. No, už, left, už mi to jde docela, ne? 80. Oh. To celá, no, asi tak. Right 2, cut, 40. Left 5, brake, Titans 2, long. Do prdele. Into right 2, keep it, don't cut. Into left 4, keep it. Into right 3, 60. Right 5, keep it. Into left 3, keep it. 30, caution. Hairpin left, don't cut, kinks, 40, right 3, tightens, downhill, 30. Zase les. Oh my god. Flat left, under bridge, 50, caution, open hairpin left, into hairpin right, keep it. Ale já jsem jezdec. Hlavno úplně, fakt lidi. Ale pátý místo lidi, no to je paráda, ne? Pěkný. To je krása, to je. A to auto kouže jak hovno, ty vole. Jako, to se nedá. Takovým klouzáním, sem tam. Jo, dáme si další ještě. Jedeme na to. Aha, tady ten nával, tak to jo potom. Ty vole, to si nedám. Caution, hard brake, acute hairpin left, don't cut, narrows, tarmac, 80. Ty krysajna, můj jel.
right three opens. And right five, tightens four, narrows. Into right four, tightens three, long, don't cut. Into flat left, don't cut, gravel, and left four, tightens one, don't cut, 40. Right four, hard break, into open hairpin right, definitely don't cut, narrows, 80. Caution, right three, tightens, narrows, into junction, right four, tightens, break. Into left three, long, don't cut, under bridge. Into left four, uphill, gravel, widens, 50. Left three, 100. Dělej, makel! Já už to vidím. Acute hairpin left, don't cut, narrows, tarmac, 80. Hey, pojď. Three opens. And right five, tightens four, narrows. Into right four, tightens three, long, don't cut. Into flat left, don't cut, gravel, and left four, tightens one, don't cut, 40. Right four, hard break, into open hairpin right, definitely don't cut, narrows, 50, finished. Jo, se po ní lidi, je to tam. Ale štetý. Celkově štetý, ale první by tím, to jo. Tak to je mání, že jo, začínáme teprve, no. Co se dá čekat, že jo, no. Ode mě nějaký hlavně. Já špidel. Mají menu, OK, mají menu, dejte. Tak, kariéra. Continuum. Já se podívám, jestli to ukládá nebo ne. Jo, ukládá to lidi. Tak je to pohodička. OK, to si dáme další video. Ale zase jde na vás jenom, ne na mě. Mě to jako baví tato hra. Když začínám, ale já to dám časem, že jo. Bude na pohodičko potom časem. Tak jo, takže pokud chcete, aby tohle byla série Let's Play, tak to napište pod video. A uvidíme se, nebo se nebudíme příště. Je to jenom na vás. Tak se zatím čus. Jo a ještě, dejte like, dejte odběr. Dejte to video všude možně. A čus!